Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dnes to budou oblíbenci. Budou to oblíbenci asi za posledního půl roku, to znamená za zimní období a za jaro. Tady toho spoustu, hodně jste si zase o nějaké recenzovací video říkali, tak já jsem si říkala, že ho pro vás udělám. A doufám, že vám tady to video pomůže a najdete tady spoustu vašich oblíbenců. Určitě až video dokoukáte, tak mi napište dolů pod video, jestli jsme se v oblíbencích shodli, anebo naopak, jestli já mám něco oblíbeného a vy to nesnášíte. Jak jsem říkala, je tady toho hodně, takže si udělám nějaké kafíčko a jdeme na to. Úplně jako první tady mám korektory. Mám tady korektor Lasting Finish od Rimmelu. Je to korektor tuhý, tady ten. A já tady ten korektor musím pochválit, protože má krásné krytí, je to dobrá barva, já mám odstín 10 porcelén. A tenhle korektor bude určitě dobrý pro ty, co máte problematickou pleť, co jste mladí a máte kruhy pod očima, učíte se na státnice, na maturitu, na cokoliv. A dobře se s ním pracuje, není tak hutný, určitě je dobré ho zapracovat prsty, aby se krásně to teplo spojilo s tím produktem. Ale zase na druhou stranu nebude dobrý pro někoho, kdo má už vrásky kolem očí, pod očima a do těch by vám mohl zalézt, přece je to tuhý korektor. Takže určitě ho můžu doporučit, ale pro tu mladší pleť. Potom jako další tady má Match Perfection od Rimmelu. Tady ten korektor mě hodně překvapil. Já ho mám v odstínu 10 Ivory, je to pěkná barva, pěkný odstín, dobře se nanáší, krásně se vklepe. Určitě ho můžu doporučit i pro starší pleť. Musím říct, že je to dobrý korektor z drogerie, takže pokud hledáte něco dostupného, co vám krásně zakryje kudy pod očima, není to teda úplně perfektní korektor, nejlepší na světě, ale z těch dostupných v drogerii si myslím, že tohle je velmi dobrá volba. Potom tady mám korektor, který je trošičku dražší a je to korektor od Inglotu. Je to korektor, který se dává pod oči, já ho teda používám jako podklad, ne přímo jako korektor, ale používám ho ještě pod korektor. Když se totiž občas probudím, anebo někde na focení, když má někdo velké kruhy pod očima, opravdu velké, tmavé, fialové, tak vezmu tady ten je v odstínu 91 a je to hodně takový nažloudlý podtón, tak ho naklepu pod oči, je velmi jemný, má lehké složení, takže krásně na to můžete potom navrstit ještě váš oblíbený korektor. A mám ho moc ráda, takže tady ten je určitě moc fajn. Jako další tady mám bázi pod make-up. Tady to je báze od Make Up For Ever. Já mám tady tu miniaturku, kterou mám asi už po páté. To báze Smoothing Primer Step 1, tady ta šedivá. A ta je úplně perfektní pro mě, jako pro problematickou pleť, pro mastnou pleť, krásně i vyhladí. Já mám docela hodně nerovností po obličeji, třeba tady okolo nosu, anebo tady takhle. Mám takové jakoby nerovnou tu pleť a krásně to vyhladí, ten make-up na ní drží. Já si tady tu bázi budu dávat na svoji svatbu, používám ji na líčení a je úplně perfektní, takže tady to za sebe můžu doporučit, tady tu šedivou. Jako další tady mám dva produkty na obočí. Mám tady produkt od Inglotu, je to pomáda na obočí v odstínu 12, tady ta je pro blondýnky. Já jsem s tady tím produktem strašně spokojená, dobře si mi s ním pracuje, krásně se zapracovává, mám ho už asi půl roku. Musím říct, že na to, že mám takovou dobu, tak je odrbaný jenom z vrchu. A dobře se mi s ním pracuje, krásně jakoby zaschne, nikam se neposouvá, dobře drží, takže tady na ty bázi se určitě můžete podívat po obchodech, protože já s ním mám zatím jen dobrou zkušenost. A to se mi platí o tady tom NYXu, ten je teda trošičku teplejší ten odstín, je to odstín blond, je malinka to teplejší, ale pořád to není nic hrozného, je voděodolný. Musím se přiznat, že tu bázi tady tu od Inglotu jsem neskoušela ve vodě, takže to nevím, ale netvrdí o ní, že je voděodolná. Ale tady ten NYX je voděodolný určitě, takže kdo máte třeba problémy s tím, že opravdu obočí nemáte žádné a přece jen v létě nebo někam na baze chcete jít s upraveným obočím, tady ten produkt můžu určitě doporučit. Je to ta blond verze, tak doufám, že i ty ostatní barvy budou voděodolné, ale drží mi krásně celý den, nikam se nehne, dobře se mi s ním vykresluje obočí, tak vypadá hezky přirozeně. A všichni, já vlastně tady těmi pomádami upravuji obočí i v práci, mám různé odstíny, používám různé pomády a musím říct, že vždycky jsem měla na to samochválu tím stylem, že to vypadá velice přirozeně, takže se vůbec těch pomád nebojte. Třeba skoro vůbec nepoužívám práškové produkty, pudrové, nějaké stíny a tak, protože zaprvé mi to dlouho trvá, než to obočí vykreslím, nedrží mi to občas, prostě nechce se vykreslit ten tvar a musím pod tím mít nějaký podklad, aby ten prášek jakoby se na to chytil a vydržel mi potom celý den. Takže já to neriskuju a rovnou používám tady ty báze, které jsou rovno zabarvené, udělám jednu čárku a mám tam prostě ten produkt hned a nemusím to tam vrstvit. Takže tady ty produkty určitě můžu doporučit. Potom tady mám dvě báze pod oční stíny. Tady tu jednou jste u mě asi mohli vidět. Já jsem vlastně čerpala z posledních nákupů, co jsem vám tam ukazovala, takže mám tady tu bázi od Avonu.
A ta je skvělá. Určitě ji můžu doporučit pro mladou pleť, pro mladší víčka, pro mastná víčka. Nedoporučuji pro úplně starší pleť a pro suchá víčka, protože ona hodně vysušuje. Takže kdo máte velmi mastná víčka, tak s tím budete moc spokojený, ale zase na druhou stranu, kdo máte suchá, tak by vám to ještě více vysušilo to pokožku a tady tu bázi nepotřebujete na suchá víčka. Suchá víčka si myslím, že vám bude stačit tady ta od Catrice. Já ji mám ráda, ale nepoužívám ji na celý den. Já když třeba nikam dopoledne nejdu a potom jdu až odpoledne, tak si ji vezmu, protože krásně se mi s ní pracuje, ty s ní na ní dobře drží, ale mě na ní vydrží jen půl dne, takže já si ji dávám většinou, když dopoledne nic nedělám, nikam nejdu a jdu až odpoledne. Ale zase na druhou stranu pro někoho, kdo máte suchá víčka, si myslím, že by mohla vydržet celý den, takže tady ta Prime and Fine báze. Takže tady ty dva produkty určitě doporučuju. Poslední, co teďka držím v ruce, tak to je tady ta Wonderstick od NYXu, to je produkt na konturování. A já tady tu tušku mám ráda, protože se mi s ní pracuje velmi dobře a rychle hlavně, takže když spěchám, tak je to fofr konturování. Akorát ten odstín mi úplně nesedí. Já teda teď jsem byla ještě trošičku opálená, vidíte, že je to hodně takový teplý odstín. Já jsem teďka byla ještě hodně opálená, takže jsem s ní byla spokojená, ale teď už jsem to docela vybledla zase. Takže dívala jsem se, že tam měly i jiné odstíny, takže pokud hledáte něco na konturování, s tím vám to půjde rychle a bude to vypadat přirozeně, tak určitě můžu doporučit. Já tady tu tmavou část používám samozřejmě na klasické konturování takhle okolo a potom tu světlou část, ta je taková hodně mazlavá, určitě si ji nedávám na čelo, nos a bradu, protože tam se více mastím, ale používám ji právě pod to konturování, aby ho ještě víc zdůraznila a dávám si ho na lícní kosti pod konturování, občas si ho dám pod obočí, ale už jinam ne, protože tam by se mi to hodně mazalo a zase na toto produkt vhodný není. To byla divná věta. Jako další tady mám tři pudry. Make-upy tady tentokrát nemám žádné, protože si myslím, že už jsem vám všechny ukázala a tentokrát jsem nenarazila na žádný úplně objev ani propadák, takže mám tady tři pudry. Mám tady pudr od Rimmelu Lasting Finish, ten je ze stejné řady jako ten korektor, co jsem vám před chvilkou ukazovala a s ním jsem spokojená, krásně zapudruje, je hezký, jemně namletý a já ho mám v odstínu 1 Light Porcelain. A vypadá pěkně na pleti, neudělá žádné hrudky, nezalézá do poru, takže úplně skvělý produkt. Potom tady mám od NYXu HD Powder, tady ten, bílý. Je to odstín translucent, tedy transparentní 01. Občas mám problém tady tím pudrem, že si musím dávat pozor opravdu, kam ho dávám a pořádně ho rozetřít po té pleti, protože on je docela hodně bílý a když ho nerozetřu pořádně, zaťupkám do té pleti, tak minule jsem si našla takhle bílou mapu na obličeji, takže s tím si dávejte pozor, ale přepudruje krásně, vydrží mi to dlouho, nějak se potom nepotím po chvilce, takže určitě taky dobrý produkt. Poslední pudr, který tady mám, tak ten je od Oriflame a tady ten jsem si úplně naprosto zamilovala, zase divná věta, ale ten jsem si zamilovala, je z řady The One Illusion Powder. Má zrcátko nahoře, má tam i houbičku. Já tady ten pudr zaprvé miluju na zapudrování v oblasti pod očima, protože má krásné i krytí. Tady ten je v odstínu medium, je to teda nějaký střední odstín, ale je krásně světlý. Používám hlavně na oblast pod očima a používám k tomu tady tu houbičku. A on mi ještě krásně zakryje ty kruhy pod očima, takže opravdu potom žádné nemám. Já si tady ten pudr budu muset nakoupit do zásoby, protože opravdu ten je skvělej. To balení je prostě nějaký, jako by to samé tady třeba. To je takové červené, ale zase trošku je to bytelný, takže je to obyčejný plastový pudr, podstatný je ten vnitřek, ne ten venek. Takže já, když mám problematičtější pleť, tak se zapudruju tady tím a krásně mi to ještě dozakryje ty nedokonalosti na pleti. Se hezký je mě namletý, takže všechny tři určitě můžu doporučit. Jako další se vrnu na řasenky, mám tady před sebou čtyři. Mám tady řasenku od Max Factoru Velvet Volume, tady tu. A ta má takový zvláštní kartáček. Já musím říct, že já s řasami nemám problém. Nemám je ani moc dlouhé, ani moc krátké, ani málo řídké. Já bych řekla, že mám tak akorát, takže u mě to testování řasenek probíhá docela dobře, protože já s nimi nemám extra problém. Ale tady ta musím říct, že mi prostě neudělá objem jako jiné řasenky. Ten štěteček má hodně daleko od sebe takové silikonové štětinky a mě to moc nevyhovuje. Takže udělá pěkné řasy, natočí je hezky, ale není to nic extra, takže tady tu za sebe nějak moc nedoporučuju. Potom tady mám řasenku, která mě naopak ohromila. Ohromila. Je to řasenka od Bourjois Push Up Volume Glamour. Tady ta. A ta má naopak štětinky hodně blízko u sebe. Občas, když s ní pracuji hodně rychle a spěchám, tak mi ty řasy trošičku slepí. Ale trošku smrdí teda.
musím říct, že jak jsem teďka rozdělala, docela do smrdí. Ale já si ještě potom pročesávám kartáčkem a nevadí mi to, ale udělá krásný objem, krásně mi je prodlouží, takže tady to mám docela dost ráda. Moje top řasinka za posledního půl roku z těch levnějších je určitě tady ta Devilish. Ta je velmi podobná, dělá velmi podobný efekt jako Perversion od Urban Decay, ta je ještě trošičku lepší, ale tady ta je velmi podobná, má velmi podobný i ten kartáček. Ten má ty štětinky ještě víc u sebe, mají jich tam více, takže proto si myslím, že ty řasy krásně oddělí, prodlouží a tuhle mám určitě ráda. Já se potom na konci videa dostanu i k těm propadákům, takže na to si určitě počkejte, pokud nechcete koupit nějakou kravinu a tam se objeví její sestřička, takže tady to mám moc ráda, ale její sestru ne. A potom poslední řasinku, co tady mám, tak to je od Rimmelu Volume Coloris, tady ta fialkovo-černá. A tady to mám taky moc ráda, to jsem si oblíbila, ta udělá krásně dlouhé ty řasy, ale hlavně já ji používám na spodní řasy. Já v poslední době dělám to, že používám dvě řasenky, jednu používám na spodní řasy a druhou na ty řasy horní, protože na oboje dvoje mi vyhovuje něco jiného. Na ty spodní mám ráda dlouhé, tenké řasenky, aby mi to krásně od sebe oddělilo a nevypíchla jsem si oko. A naopak nahoru na tu horní, tak mám ráda tlustší trošku ty kartáčky, aby mi to opravdu chytilo všechny ty řasy a obalilo. Takže tady to mám taky moc ráda. Potom tady mám dvě tušky. Mám tady tušku od Urban Decay 24/7 Perversion. Nevím, jestli jsem vám ji už ukazovala, je určitě možný, že jo, já těch videí dělám spoustu. Ale tady ta tuška je určitě dobrá, krásně černočerná. Jediné, co tak já ji nepoužívám na vodní linku, protože mi tam dělá, nevím, jak ten efekt popsala, ale prostě po pár hodinách je černá linka nic, černá linka nic, tak zebrovatí jakoby na tom, takže na to ji nepoužívám, používám ji normálně na horní linku, drží mi tam krásně celý den, takže určitě dobrá tuška. A potom tady mám od Rimmelu Exaggerate tušku v odstínu 262 Blacklist Black, tady tu tenoučkou vysunovací. Ona má na druhé straně i ten takový ten rozmazávací aplikátor, ten já nepoužívám, ale tady tu tušku můžu určitě vychválit, drží mi dobře i na vodní lince, není to úplně top držák, mám na to lepší třeba ze Sephory tušku voděodolnou, ale na to, že je to tuška z drogerie, tak mi drží i na té vodní lince, takže tu můžu určitě vychválit. A potom tady mám tři tušky od NYXu, dvě ty jsou z řady Glam Aqua Lux a třetí tak to je White Liquid Liner. Ta bílá tuška zasychá krásně do matna, dobře se mi s ní pracuje, mám ji asi měsíc a jsem s ní spokojená, drží, vůbec nemám co jí vytnout, to samé platí o těch barevných, já si určitě koupím další, protože jsou to skvělé tekuté linky, jsou to krásné barvy, tady ta taková smaragdová zelená a tohle taková fialková, zelená je dvojka a fialová trojka. Krásně zasychají, nikde se mi neodrbávají a já tu zelenou třeba miluji v kombinaci úplně s top hnědým stínem a to samé platí o té fialové, takže na ty se určitě podívejte a NYX obchod by měl být v tuto chvíli otevřený, takže tam určitě všichni naběhněte. Jako další se vrhnu na produkty na pleť, to znamená bronzování, tvářenky a to je všechno. Mám tady bronzer od Rimmelu, je to Nature Bronzer v odstínu 21 Sunlight. Tady ten bronzer mám určitě ráda, dobře se mi s ním konturuje, je trošičku teplejší, ale je to takový ten teplejší odstín, že ho ještě snese i bledulka. To znamená, je na takové to klidně jaro, léto, podzim, na zimu už ne, ale tady ty tři období úplně v pohodě. Já jsem ho teďka nosila, když jsem přijela ze Sri Lanky a vlastně teď už jsem taková vybledla, ještě nemám pořád tu stejnou barvu, protože to vidím ještě na opalných kalhotkách, ale už se k ní blížím zase, ale zase už bude léto, takže ho využiju. Dobře se s ním pracuje, krásně drží. Pokud byste chtěli něco kvalitnějšího, něco, co vám vydrží ještě trošičku déle, vydrží mi déle na té pleti, tak to je tady ten. Je to podobný odstín, tohle trošičku světlejší. Je od Urban Decay v odstínu Sun Kisses. A je to ten nový z té nové letní kolekce a taky perfektně se s ním pracuje, krásně mě nám letí, ten tle je trošičku jemnější a taky podle toho vydrží déle na té pleti, takže záleží na vás, co preferujete, jestli drogerku nebo Sephoru. Jako další tady mám paletku tří produktů, mám tady tu od Zoevy z Rose Golden řady. Tady ta obsahuje bronzer, potom, nebo bronzer, je to konturovací pudr, já bronzery nazývám takové ty do oranžová, se kterými opravdu bronzujete, tohle je spíš konturovací pudr bez třpitek, potom je tam rozjasňovač a tvářenka Rose Gold. Já z tady těch tří produktů používám hlavně dva. Tady ten na to konturování, ten je skvělý, ten je nádherný, perfektně se s ním pracuje, je mňouce namletej, je to barva úplně nádherná, studená, takže ten je úplně skvělý. Potom je tam rozjasňovač, se kterým musíte pracovat opravdu velmi
velmi jemně, ale je taky nádherný do zlatova, už jsem vám ho ukazovala. Já vám tam, budu se vám snažit dávat tady odkaz na ty videa, kde jste ty produkty viděli, ale už jsem ho ukazovala několikrát. Jediné co, tak teďka jsem nepoužívala moc tu tvářenku, protože ona je taková opravdu rose golden. To znamená taková růžová s odleskami a já tady ty tvářenky mám nejraději v létě, takže na to si počkám. A já bych tady dala trošičku jinou tvářenku, se přiznám. Já bych tady dala buď nějakou peach, nějakou merinkovou, která opravdu bude slušet tak nějak všem, anebo třeba nějakou do růžova, ale tady ta je na mě moc se třpitkama, já se třpitkama produkty moc nepoužívám, jakoby na samotná ty líčka. Potom tady mám dvě další paletky od Zoevy a ty jsou taky skvělý, je to tady ta řada Spectrum. Mám tady tu pink a to je studené, to jsou studené tóny, je tady teda, tady ta je taková teplejší. I řekněme, tahle je teplejší, ta docela svítivá a tady ty dvě naproti sobě jsou studené, ty jsem do toho rypla, takže jsem tam udělala díru. A dobře se s ní pracuje, nádherně nám letá, já prostě Zoevu miluju a ještě nenašla ani jeden produkt, který by mi od Zoevy vadil, mám od nich paletky očních stínů, potom produkty na obličej, na konturování, podkladové báze pod oční stíny, strašně ráda bych vyzkoušela rtěnky a tu linku, četce ty naprosto miluju, takže zatím jsem nenarazila na produkt, který by byl u mě propadá, který by mi nevyhoval, takže taky úplně skvělá záležitost. Potom tam mají ještě jednu, kterou já u sebe nemám, to je teplejší varianta, to je myslím Koral, že se jmenuje. A potom mám ještě tady tu Nude a tady je bronzer opravdu na léto nebo místo očních stínů. Potom dva studené konturovací pudry, tenhle je trošičku se třpitkama zlatýma, ale ony na pleti nejdou vidět. A potom je tady takový jakoby do zlatova, ale ten se dá taky jakoby rozmazat do pleti tak, že prostě to s tím můžete vykonturovat. Takže takhle zase čtyři produkty, taky skvělý. Jemňouce nám letí, nepráší to nějak, super. Potom tady mám paletku od Urban Decay z kolekce Gwen Stefani. Tady ta, to je ta na pleť. Tady tu jsem dostala od Urban Decay na testování. Já z tady té paletky používám hlavně tři produkty, a to čtyři. A to tady tu úplně svítivou růžovou sherry. Potom OC, to je taková meruňková tvářenka. Na rozjasňovač strašně často používám ten Angel, to je taková krásná zlatová zóna, dneska ho mám na líčkách. A potom tady tu Hush. Tu Lofi, to je na mě moc teplá na konturování, ale v létě bude super. A Easy, to je zase na mě trošku se třpítkama taková hodně teplá. Potom tady mám produkt, který jsem si naprosto zamilovala a bylo by divný, kdyby ne, protože to koluje světem beauty úplně jak lavina. A je to produkt od Kat Von D, tady ta Shade Light paletka na konturování. Pokud chci perfektní vykonturování, které mi vydrží opravdu celý den, tak volím tady tu paletku, protože já jsem dneska s ní vykonturovaná, mám to už od rána a vidíte, že ty kontury tam stále jsou, učila to stále mám, takže úplně skvělá paletka. Je tam výběr od stínu opravdu pro každýho. Jediný stín, který z téhle paletky nepoužívám, je tady ten oranžový, protože na mě je moc tmavý, ale používala jsem už ten tmavší, když jsem byla opálená, tady ten teplý hnědý, ten mám dneska, nebo teplejší, a tady ten studený je perfektní na zimu, takže úplně skvělá, tady je žlutý stín na pod oči, tady klasický takový pudr, taky rozjasňující, takže opravdu paletka, která se vyplatí a pokud si s konturováním hrajete nebo líčíte kamarádku pro vizážisty, určitě můžu doporučit tady tu. Bohužel kupovala jsem ji v Dubaji, takže musíte buď do Dubaje, nebo si ji objednat za těžký peníze, nebo je třeba někam do Ameriky a tak. Ale tak třeba při dovolený. Potom tady mám Inglot produkty a ty ode mě znáte docela teďka, myslím si, že jsem je teďka ve videích moc neukazovala. Mám tady takhle, já to nosím vlastně sebou na líčení, takže nepoužívám dvě ty sklíčka magnetický, ale mám to takhle přilepený rovnou na sobě. Tady tu paletku už ode mě znáte, je to ta Freedom řada, můžete si sestavit své oční stíny, které máte rádi. Já tady tu nosím sebou, protože tohle je mnou namixovaný mix, který se hodí jak pro nevěsty, tak na focení, na denní líčení, na večerní, skvělý. Ale hlavně, co jsem vám chtěla ukázat, tak to jsou tady ty tvářenky na obličej. Mám tady dva konturovací produkty, jeden je úplně vyloženě studený, druhý je neutrální, tam je taky pěkná díra už. A potom tady jsou dvě základní tvářenky, které sluší opravdu všem. Je tady studená, taková starorůžová a meruňková. Já tady tu paletku sebou tahám vlastně i v práci. Je skvělá, dobře se mi s ní pracuje, jemně nám letá. A tohle jediný, co tam na těch paletkách vadí, že jsou strašně těžký. To je taková jediná vada, protože fakt jakoby se to pronese i v tom kufru. A proto si netahám ani nikam na sebou, protože jsou opravdu těžký, takže to mě mrzí, ale zase je to bitelný. Už mi spadla několikrát na zem a ty stíny se mi ještě ani jednou nerozbily, takže zase na druhou stranu je tam i ta výhoda. A teď se vrhnu na paletky očních stínů a na oči. Mám tady první produkt, který je úplně mimo a jsou to oční stíny. Jsou to oční stíny od Max Factoru Excess Shimmer v odstínu 20 Cooper.
tady ty, já už to mám pěkně vydlabáno. Já tady ty oční stíny nenosím moc často a nenosím je úplně samostatně, protože takhle mi vůbec nevydrží. Jak jsem říkala, já to musím fixovat, takže já si dám klasicky na celé oční víčko až pod obočí bázi, potom si dám na pohyblivé víčko tady ty krémové stíny, takové píjenové, až bych řekla, a potom přes ně klasicky dávám bronzové stíny, do záhybu oka matný stín a já je miluju, protože ten podklad je úplně nádherný. Já mám tady ty stejné, ještě ve světlém odstínu a ty si dávám do vnitřního koutku taky jako podklad. Ale zase na druhou stranu, pokud vy nenosíte takhle krémové stíny a máte masná víčka, tak si nekupujte, protože vám nevydrží samostatně na tom víčku. Mě vůbec nevydrželi a rozmazávají se, ale když dám pod ně primer a zafixuje nějakým stínem, tak vypadají nádherně. Hlavně oni zdůrazní tu intenzitu těch stínů a je to nádherná barva, tady ta Cooper. Já mám ráda, protože používám jako podklad, ale zase pro někoho, kdo by to chtěl používat samostatně a chtěl by si takhle udělat rychle šup šup jeden stín, tak to radši ty od Maybelline Color Tattoo, tady ty bronzové mi určitě drží i bez báze samostatně, takže tyhle jsou spíš ode mě doporučení pro ty, co se líčí opravdu víc a chtějí bronzové stíny pro modré a zelené oči, úplně pecka. Pro modré oči nádhera.